Já vás tady vítám, milí posluchači, v tomto novém roce, v roce 2024. A my si povíme něco opět na téma nelegální migrace a uděláme si takovou komparaci, co se týče minulého roku. Já zde mám opět tabulku italského ministerstva vnitra. A je to tabulka, která je udělaná za celý rok, tedy od 1. ledna do půlnoci 31.12.2023. Zde máme data, takže tento minulý rok připlulo nelegálním způsobem do Itálie 157 652 migrantů. V roce 2022 to bylo 105 131. V roce 2021 to bylo 67 477, takže vidíte, že opravdu ten minulý rok byl jasně nejhorší. Máme zde komperaci v měsících, takže si můžeme dát například jen pro osvěžení paměti tři příklady nejhorších měsíců. Ten nejhorší byl srpen, a tam připlulo nelegálním způsobem 25 673 migrantů. Následuje červenec 23 480 a září 19 149. To jsou opravdu otřesná čísla, absolutně neskutečná a absolutně nejhorší ze všech tří komparačních roků. Pak zde máme samozřejmě tabulky, kde jsou rozepsány veškerá čísla, která se týkají vlastně druhů toho vítání, jak se tomu říká, druhů vlastně těch center, který, který v Itálii jsou, jsou tam vlastně tři různý druhy center a je to všechno rozepsané do řádků a na kraje těch krajů je v Itálii 20, takže samozřejmě tato data stahuji a ukládám na externí hard disk, abychom je měli později k dispozici a budeme s nimi pracovat. Nyní vám povím, jaké je to procentuálně, co se týče krajů, takže nejhůře je na tom kraj Lombardie, kde v těch různých centrech migračních centrech je přítomno 13 migrantů. Pak zde máme další rozdělení a to od 6 do 9 a zde máme vlastně 6 krajů. Mezi nimi je tedy Piemont, Emilia Romagna, Toskánsko, Lazio, Kampánie a Sicílie. Pak zde máme vyznačení dalších od 3 až do 5 a tam je sedm krajů. Řeknu jenom například 5 Veneto, tedy Benátský kraj, ale i Apulie a potom například 4 Kalábrie a další. Zde máme poslední takovou tu tabulku která je od 0,1% do 2%. To úplně nejméně, tak to je vyloženě taková malinká ta horská oblast Aosta, Vále, Daosta a 2% například je Bazilikáta a nebo... Sardínie, většinou to jsou tedy oblasti horské nebo málo obydlené, co se týče teda té italské pevniny, no a potom teda ta Sardín je ostrov, který je více distancován tedy od toho, od toho kontinentu, od té pevniny, jak se říká. Takže to jsou procenta, to jsou čísla. No a máme zde potom komparační tabulku, co se týče tedy národností, takže první byla Guinea v roce 2023 a to máme vlastně 18 211, Tunisko 17 322, pobřeží Slonoviny 16 005, Bangladeš 12 169, Egypt 11072, Sýrie 9547, Burkina Faso 8414, 414, Pákistán 7 Mali 5938, 938, Sudán 5834 a pak dalších 45498, kteří nejsou definovaní, protože samozřejmě to by bylo potom na dlouho a jsou to vždycky malé skupinky, menší čísla. Každopádně zde máme tedy ten výsledek kompletní, jak jsme si již řekli nahoře. Tedy těch 157 652. Takže takto jsme ukončili ten nešťastný rok 2023, co se tohoto tématu týče, protože to bylo opravdu velmi nešťastné. No a. Co myslíte, jak to bude v roce 2024? Myslíte, že to nějakým způsobem opadne, nebo jestli to bude pokračovat? No, mám tady pro vás tedy článek nebo informace z Agrigento Notície, tedy zprávy z Agrigenta, kde se píše, exodus se nezastavuje a píše se to, 1. 1. 2024. Proč asi? To se záhy dovíte. Takže Silvestr 2024 ve znamení vylodění na Lampedůze byly zachráněny dva malé čluny, na kterých bylo 91 migrantů. Takže toto se píše v titulku článku z 1.1.2024 a je to publikováno na Agrigento Notizie. Dvě přistání s celkovým počtem 91 migrantů na Lampeduze těsně po půlnoci. Hlídkový člun agentury Frontex pomohl dvou malým člunům, které odpluly ze Sfaxu v Tunisku. Na palubě člunů bylo 44 lidí z Guiné a Gambie a 47 z Mali, Guiné, Sýrie a Sudánu. Po lékařském třídění na molu Favarolo byli všichni převezeni do hotspotu ve čtvrti Imbriakola, Nevím, jestli jste někdy viděli videa z toho vylodění a tam vidíte prostě, že ty lidi procházejí a jestliže teda nemají nějaký pupínky nebo nějakou viditelnou horečku a nějakým způsobem normálně jdou, tak prakticky procházejí, jakože to je prostě to první třídění, by to zdrata zdravotní prohlídka, jestliže tam opravdu někdo viditelně teda má nějaké problémy, tak potom třeba ho dají stranou a tam se na něj tedy někdo podívá, takže asi takhle. No a zde se píše, že hostů v hotspotu na Lampeduse, kde během noci tedy došlo k těm dvěma přistáním v toho prvního první 2024, je každopádně Dohromady 981. Je tam 981 migrantů, včetně 77 nezletilých bez doprovodu. To jsou takový ty 17-18-letý a možná teda i víceletí, kteří tedy tvrdí, že jsou nezletilí. Bude se to zase dlouho dokazovat. Dle dispozic prefektury Agrigento, po dohodě s ministerstvem vnitra, byly 1. ledna naplánovány dva přesuny na italskou pevninu s pravidelnými trajekty ráno a večer. To jsou trajekty, vlastně, které fungují jako spojení mezi teda tím ostrovem a tou pevninou a jsou to vlastně normální dopravní prostředky pro lidi mezi teda tou pevninou a tím ostrovem, tedy normálně se tam přepravují mezi lidma tito nelegální migranti, jako to vidím opravdu jako velký problém. Nemyslím si, že je to dobře už z hlediska teda zdravotního, protože co si budeme povídat, oni nemají povinnost se podrobit hloubkovým vyšetřením některých patologií, nakažlivých patologií, jestliže to teda na nich vyloženě není vidět. No a samozřejmě i z bezpečnostních důvodů nevíme, jakým způsobem se, co se může stát. Samozřejmě jsou tam s nima i tedy lidé, z policie a tak dále, ale já to nevidím tedy vůbec jako uh, akceptovatelné toto. Takže ty dva přesuny se tedy toho prvního uskutečnili jeden ráno, jeden večer, no poté tedy, co se 31.12.2023 neuskutečnil žádný a právě proto, toho 1. ledna bylo takto přesunuto ve dvou fázích 650 lidí. Takže to je zpráva z toho prvního ledna. Není tedy vůbec nijak pozitivní, jo? jak bychom si mohli tedy říci aspoň toho prvního. No a zpráva z třetího, samozřejmě potom toho druhého, tam tady bylo v tabulce ministerstva vnitra Itálie, tam bylo zaznamenáno tedy, že nějakým způsobem připlulo dalších devět osob, takže tam není ani moc nějak zpráva o tom, kam a a kdo jsou, ale zřejmě tedy na tu lampedůzu to bude. No ale 3. 3. 1. 2024, tedy dnes, dnes ráno, všude v tisku proběhly obrovské titulky různého rázu. Každopádně ten titulek byl tedy společný nebo začínal migranti z Geobarens se vylodili. Jde o největší přistání, ke kterému došlo v nedávné minulosti na pobřeží Románia. Jedná se o 336 migrantů, kteří tedy připluli na palubě Geobárens. To je loď, která patří, hádejte komu, no přece lékařům bez hranic. A tato neziskovkářská loď Geobarens zakotvila před 8 hodinou raní na terminálu pro výletní lodě v přístavu Porto Corsini, tedy to patří kraveně. Tam na tomto přímo Přístavu na tomto molu tak tam normálně dojíždí takové ty luxusní a krásné výletní velké výletní lodě, že jo? No a Geobárens není opravdu moc malá lodička, je to velká loď, takže Geobárens zde přivezlo tyto hosty na molo, kde právě vždycky dochází k vylodění výletníků, turistů. Takže to je docela paradox. Mezi 336 migranty na palubě je 34 nezletilých, z nichž 19 je bez doprovodu. Z celkového počtu je tedy 166 lidí z Bangladeše, 112 ze Sýrie, 32 z Pákistánu. 12 z Egypta, 5 ze severního Súdánu, 2 z Palestíny, 1 ze Sri Lanky a 1 z Jemenu, 1 z jižního Súdánu a 1 ze Senegalu, další 1 z Nigérie, z Indie a z Eritreji. Na palubě lodi píší, že je 16 rodin. Přičemž věk migrantů na palubě, s výjimkou nezletilých, se pohybuje mezi 18 až 59 lety. Po dokončení všech nezbytných operací zůstane v kraji 112 lidí, to znamená. V kraji, konkrétně v provincii Boloňa, tedy v kraji Emília Románě, kam patří Ravena a tedy ten přístav, kam dorazila tato neziskovkářská loď GeoBarensk, která patří Lékařům bez hranic. Takže konkrétně v provincii Boloňa jich zůstane 26, z nichže dva byli nebo jsou nezletilí bez doprovodu. Ano, a tady vidím, že v různých městech tam vždycky si rozdělili jednoho nezletilého bez doprovodu. Takže já vždycky řeknu plus jednoho abyste věděli, o koho se jedná, tedy o nezletilého, který připlul bez doprovodu a jak už jsem řekla, jsou to takový ty náctí, většinou sedmnáctiletí a výše. Takže potom, co tedy v Boloně, v provincii Boloně, zůstane 26, z nich tedy jsou dva nezletilí bez doprovodu, tak ve Feráře 8 plus 1, Módena 18 a z toho tedy 1. V Parmě 10 plus 1. Reggio Emilia 12 plus 1. Piacenza 6 plus 1. Ve Forlí 10 a 1. V Rimini 8 a 1. Ve v Raveně 10 a 1. V oblasti Ravena bude 6 migrantů přivítáno. V domě Salarolo, dva v domě Cotignola a jeden v domě Lugo. Tam je tedy plus tedy jeden nezletilý. No i jsou to vlastně takové domy, kde tedy jsou různě rozmístění ty migranti a takto se jmenují. Dalších 112 migrantů je určeno do Lombardie s devíti nezletilými bez doprovodu a 112 do Toskánska. Takže zde prosím pěkně mluvím o datu 3. 1. 2024 a Opravdu jedná se tedy o nejvyšší počet migrantů, který kdy přistál v Emilia Románia v historii tohoto území. A to zdůrazňuje samozřejmě i region, tedy mluvčí regionu. Na pomoc těmto lidem byl již aktivován organizační stroj s více než dvousty zaměstnanců, včetně zaměstnanců prefektury, magistrátu, raveny a policie, takže toto byla zpráva přímo jakoby z regionální vlády, z krajské vlády. No a 336 migrantů se vylodilo tedy z Geobarens lékařů bez hranic, které pobřežní stráž zachránila před potopením v líbijských vodách během tří záchranných akcí. Takže zde tuto větu moc nechápu, protože jako jo, samozřejmě tři různé akce ano, ale jako před těmi libijskými břehy, právě jako kdyby se tam vzala nějaká ta pobřežní stráž a oni se ocitli na neziskovkářské lodi Geo Barents lékařů bez hranic, takže toto je vyloženě napsáno v tisku, takže uvidíme, jakým způsobem se to tedy prokáže, na to se opravdu budu muset Podívat, no, a ještě se píše, že z těchto lidí, kteří přistáli v té raveně nebo uraveny, je 65 lidí s příznaky svrabu, včetně osmi nezletilých, z nichž tedy jsou čtyři bez doprovodu a 16 dospělých. Kteří vyžadují léčbu kvůli různým patologiím. Kromě toho, jedna žena na palubě je těhotná. Takže takhle ten nový rok v Itálii začal, co se tedy týče nelegálních migrantů, kteří připluli přes moře. Nevím čísla. Jestli jsou někde evidována již některá překročení i tedy popevněně, tak doufám, že se brzy dostanu i k těmto informacím. No a to se máme tedy na co těšit, protože všichni jste jistě sledovali úmluvy, co se týče přerozdělování migrantů i k nám do České republiky a vůbec všude po Evropě. Takže opravdu vidím to teda jako velkou tragédii a doufám tedy, že nějakým způsobem se podaří tato čísla zredukovat, protože opravdu týká se to nás všech.